No. Papa Giorgio, kdy mě vrátíš ty love? Něco málo tady pro tebe mám. Tak to vysyp, Ondři. Kilo, 2, 2, 4, 3, 4. Stačí? Tak to jsme si nedomluvili, ještě tágo, vole. Ty vole, já mám jenom stravenky. To je dobrý mrt. Dva hráči na zemi. Tak to teda ne, vole. Tome, ne, nedělej to, vole. Prostě jsi to podepsal, Ondři, vole. Nemáš na... Nebude musel kupovat nějakou ocelovou.